Si vuole. Akce Radar Ušatec. Kurva radare, pojď sem! Pojď sem! Kde si vole, kreténe? Hej, poraně tam hentu desku, já to tady ty zhrnu. Kreténe! Co děláš, ty pičo? Jsi jebaný? Devent. Ne to, pičo, ti celý. Můj batoh, chlost. Pičo, ti líštím. Smrade. Co je? To chci ještě teď, ty pičo. Och, ucho. Druhý díl vyšel nádherně. Jak se buď, menču. Jak se buď, menču, pive. Radare. Debile. Máš ti jednu? Pane Loucký, komentář z druhému dílu. Hlavní hrdina je ještě kretek.